Zdravím vás z našeho prvního videa z tohoto channelu. Dobrý den, toto je kratší informační video. Ano, takže dáme vám informace, co byste mohli čekat v našich videích. Moc toho není. Takže že jo, mohli tuny failů hlavně. Především. A pak, že jo, bychom mohli dělat, že jo, gameplay z Vovka, jak vidíte. Pak bychom mohli, že jo, určitě uděláme gameplay z World of Tanks. Ano, kde vám ukážu třeba za chvíli, no až tam bude prostě to video, ukážeme vám nové mapy z verze 7.4. Ano, a nové herní mody ze 7.4. Upřímně řečeno, ty mody stojí za hovno. No, asi tak. A pak bychom mohli dělat, že jo, spousty her, co mám, to je, že jo, Minecraft určitě uděláme, já nevím, co, Counter, no to ne. Modern Warfare 3. No, třeba, pak ještě, nevím, já nevím, Assassin's Creed, Revelation, ale to tak asi ne, pak, nevím. To je jedno. Prostě co nám, že jo, napíšete, pošlete nějakou hru, takže my bychom to snad udělali. Já přinejhorším, já mám třeba blízko k těm zemědělským simulátorům, to bych se vám taky mohl ukázat, ale to doufám nebude nutný. Zemědělských simulátorů. Ano, nebo Bagger Simulator, traky, hard traky a takovýhle pičoviny. No, tak ono to není zase špatný. No, není no. Skat. A je to rozhodně ale lehčí než ten mamut. No, tak určitě, teď je pěkný mamutík. Je no, ale jeho váha. To je jedno. Takže, tak pak kdybyste měli nějaký dotaz, tak nám napište třeba. A nezapomeňte, to jsem se dost slušně ubral, nevadí. Nezapomeňte nám dát, že jo, odběry, třeba, lajky. ano, odběry jsou tady nahoře, a lajky, že jo, jsou tady dole. Asi ještě dám nějaký pití, ano, abych měl hodně many. Ale když to stejně nebudu hrát, a to je jedno. Tady vidíte mého Oluse, co už používám tohle jméno na hodně jmén. Je to Holy Paladin. Počkat, už to hodně dlouho moc nehrál. A tady moje zbroj, to je jedna. No to je jedna prostě. Je to Holy, vidíte, class, Retribution, mám Retribution. To je jedno. No takže, Takže my už to asi skončíme, takže nashledanou. Jo, čau.